Když se točí film jako Za vším hledej ženu, který je určen především ženskému publiku, pak je nutné obsadit sympatické herce a dobře je obléknout. Co to děláte? Vkládám vám kabelku. A teď? Specialista na obleky firma Bandy usiluje o to, aby to mužům v jejich oblecích vždy slušelo. A tak šlo o jasnou volbu. Ale znáte filmaře? Ti, jak vidí příležitost, tak ji nepustí. A protože kanceláře firmy mají styl, nakonec kromě obleků dodala firma do filmu i prostory. Dobrý den. A ředitel svoje osobní červené Ferrari pro postavu moderátora Leoše. Podívej.